Připravovali se k maturitě v době, která je v našich dějinách spjata tragickou sponou se jménem Reinharda Heydricha. Proč se v září 1941 ujímá vlády nad malým protektorátem Böhmen und Mähren šéf hlavního bezpečnostního úřadu, nejvyšší velitel gestapa, kriminální policie a Sicherheitsdienstu? Nacista, na jehož kontě byly zaznamenány klíčové akce nacistické expanze, přepadení Československa, Polska, Sovětského svazu, provokační incidenty v Jugoslávii. Důvody pro jeho jmenování tu nepochybně byly. Reinhard Heydrich byl vysílán jen tam, kde ho bylo pro zabezpečení cílů nacistické říše třeba. Český lid nepřijímal okupaci trpně. Sílil národně osvobozovací boj, v němž se spojily všechny vrstvy národa, boj, který dostával ve svých činech a protestech masový charakter. V situační zprávě ze dne 11. října 1941 je obsaženo strohé svědectví o metodách nového říšského protektora. Stané soudy se usnesly v posledních dvou dnech na 36 rozsudcích smrti, 89 předání gestapu a na 5 osvobozovacích rozsudcích. Zpráva pak pokračuje mnoha body, z nichž vyjímáme ten, který se vztahuje k české studující mládeži. Poněvadž školní mládež přes 17 let podněcována učiteli projevovala vzpurné a hulvácké chování, byly dvě školy na Kladně, mezi nimi i učitelský ústav, definitivně uzavřeny pro činnost nepřátelskou říši. Podobná opatření zamýšlíme provésti při vhodné příležitosti proti jednotlivým vyšším školám, aby se tím zároveň stížilo vyšší školní vzdělání Čechů. Linie započatá 17. listopadem 1939, dnem, v němž byly uzavřeny české vysoké školy a 1200 studentů bylo posláno do Sachsenhausenu, pokračovala zcela programově i na školách nižšího stupně. Všechny tyto zásahy souvisely s germanizačním programem, jehož uskutečnění a hlavně urychlení byl Reinhard Heydrich do protektorátu povolán. Cíl germanizačního plánu byl jasný. Území, jež obývají Slované, jsou prostorem, v němž musí jednou vládnout německá horní vrstva. Po dalším vojenském vývoji budou sahat hluboko do Ruska, až daleko k Uralu. Tyto prostory musí být naší surovinovou základnou, jejíž obyvatelé se stanou pracovníky. A mám-li to říci drasticky, musí nám sloužit jako otroci. Prohlašuje Heydrich ve svém projevu ze dne 2. října 1941. Od jeho nástupu téměř denně zasedá staný soud, zatýká se, popravuje. Do českých měst a vesnic se rozjeli pojízdné rentgeny a pod pláštíkem boje proti tuberkulóze se vlastně zjišťovaly u obyvatel protektorátu rasové předpoklady. Především u mladých lidí, neboť, jak prohlásil Heydrich, nemá v plánu poněmčit českou verbež. Podle staré metody, ale pro germanizační cíle budou vybíráni pouze ti, kteří jsou rasově čistí. Na jaře roku 1942 předkládá Heydrich ve svém projevu na Pražském hradě charakteristiku českého národa. Čech, který se jako člověk slovanský sice ohne, ale nezlomí, je v tomto smyslu nebezpečnější a musí se s ním zacházet jinak než s jinými lidmi. Nordického, germánského člověka přesvědčíte nebo zlomíte. Čecha, slovanského člověka, lze jen velmi těžko přesvědčit. Vždy se ohne, nikdy ho nezlomíte. A když se přestane ohýbat a pustíte jej, tu se zase vzpřímí. Zase tu stojí a znova je protivníkem. Z toho plyne závěr, že ho musíte vždy přitlačovat, aby musel být stále ohnut, aby poslouchal a táhl. Atentát spáchaný na říšského protektora Reinharda Heydricha 27. května 1942 nepřinesl žádnou úlevu. Naopak, bylo vyhlášeno stané právo. Denně byly veřejnými vyhláškami oznamovány seznamy k těch, kteří byli popraveni za schvalování atentátu. Ještě 27. května v noci dálnopisuje Himmler do Prahy svůj souhlas se zatčením 10 000 rukojmích a doporučuje soustředit se především na opoziční českou inteligenci. Z řad české inteligence nařizuje zastřelit ještě v noci 100 nejvýznamnějších osobností. V této pohnuté době se připravovali středoškoláci ke zkoušce dospělosti. Jejich vzpomínky budou pravděpodobně shodné
a podobné se vzpomínkami tehdejších maturantů. Byli jsme tenkrát mladí, neznali jsme samozřejmě nic konkrétního ze všech těch dokumentů, o kterých víme dnes. Jenom jsme věděli, že bezpráví dostoupilo vrcholu, že mohlo ukázat na kohokoliv z nás, na kohokoliv z našich bližních. Tím víc jsme k sobě přilnuli. Pro mnohé z nás byla naše třída záchytným bodem jistoty a důvěry. Teprve později jsme si uvědomili, že naše zkouška dospělosti byla i zkouškou charakteru, v níž člověk prokazuje nejen vědomosti, ale i zralost lidskou. Když procházíme chodbami bývalého příbramského gymnázia, později střední zdravotnické školy, nacházíme v prostoru odpočívadla pamětní desku. Připomíná obětovaný život ředitele gymnázia doktora Josefa Lukeše a žáka ústavu Antonína Stočese. Na nástěnce s jejich fotografiemi je připojena báseň na rozloučenou. Napsali 16-letý Toník Stočes v cele táborského gestapa. O, odpust poutníče, jenž neseš tuto zprávu, že pláči. Já vím, že nejsou v právu. Odpusť. Ty spěcháš v domovinu, zatímco já v celé bídné svou marně hledám vinu. Za níž mám na smrt jít, za níž již nesmím žít. Za vinu, která není. O Bože, přijde rozednění. Smrt Toníka Stočese, jeho otce Vojtěcha a doktora Lukeše v červnu 1942, však nebyla dílem náhody, která mnohdy měla v tom zběsilém soukolí šílené doby své místo. Co všechno se mohlo tehdy stát půdorysem pro tragédii? Antonín Stočes, nadaný žák s literárními ambicemi, přirozená autorita třídy. Vytrhl o přestávce list z časopisu Zdroj, na němž byl portrét Adolfa Hitlera. Řekl prý, to sem nepatří. Miroslav Červenka, jeho spolužák, podprůměrný žák, slabožský, nevyrovnaný typ. Slyšel Stočesův výrok. Karel Kepka, žák Oktávy 8B, premiant, společensky disponovaný, dobrý kreslíř a klavírista. Ctižádostivý. Jediný reprezentant nacistické ideologie na příbramském gymnáziu. Člen vlajky, do níž vstoupil společně se svými rodiči. Otec byl Čech, matka Maďarka. V roce 1941 požádala celá rodina o říšskou příslušnost. Herbert Teufel, německý učitel, vedoucí NSDAP v Příbrami. Spojka k velení táborského gestapa. Udavači Miroslav Červenka. To pro vytržený list ze Zdroje, na jehož druhé straně byl Adolf Hitler. Prosím, odpusťte mu a nikdo jej netrestejte. Je to mé přání. Otec je tady pro mne. Umírá, protože jeho syn vytrhl list z časopisu. Ale již jsem se smířil. Nebojím se smrti a ani otec ne. Moták vynesený z cely táborského gestapa. O jeho skutečném poslání se dnes již pravdu nedozvíme. Domněnka, že byl psán pod nátlakem, aby byla vina přenesena jednoznačně na Červenku a aby bylo Kepkovi zaručeno alibi, je dost pravděpodobná. Linie tragického řetězu smrti je dnes objasněna. Vedla od Červenky k cílevědomému Kepkovi, jako ostatně řada dalších udání od příbramské sítě konfidentů. Kepka pracoval v přímé vazbě na Teufla. Závěr cesty všichni známe. Táborské popraviště. Doktor Josef Lukeš, filozof, humanista, překladatel. Profesor latiny a řečtiny. Skromný, velkorysý a čestný člověk. Zaplatil za hodnoty, které se staly součástí jeho života. Ryzí charakter ho vedl k ochraně jeho žáka. A zaplatil životem. Tragédie červnových dnů roku 1942 na příbramském gymnáziu nebyla, bohužel, v té době výjimečná. Po celou válku platili lidé životy, byly vypalovány vesnice, města byla vyhlazena až k základu. V rozhovorech s bývalými maturanty se odpovídalo na otázku, proč se po tolika a tolika letech stále vracíme k onomu bolestnému dni. Tenkrát byly ohroženy základní hodnoty, nejvyšší hodnoty. Lidské životy. Nikoli jen životy jednotlivců, ale existence celých národů.
Pokud bude na světě ohrožována tato základní hodnota, je zapotřebí o tom všem hovořit, uvědomovat si znovu skutečnosti a fakta, která známe z našich prožitých životů. Kde jinde bychom měli čerpat poučení pro sebe, ale i pro své děti, než z toho, co jsme prožili? V odkazu všech popravených v době staného práva, všech, kteří nechali své životy v prohlubni druhé světové války právě proto, že stáli na straně lidskosti, je uloženo poslání humanismu, jehož nejvyšší hodnotou je lidský život. Jehož cílem je plný rozvoj lidské osobnosti, determinovaný základní existenční podmínkou mírem.